Vítáme vás u super úžasných, dokonalých, exkluzivních, nejúžasnějších, nejluxusnějších, nejsuperdémonštějších minut z letní Ambroziády u moře v Chorvatsku 2013. Večerní programy jsou hodně bohaté. Na kvalitní zábavu. Večer nám zpestřili. Scénky na scénu. Promítání filmů. A improvizace. Ve středu večer jsme dostali chuť na pizzu a tak jsme šli. A došli jsme do hospody. Mohli jsme si vybrat mezi pizzou a mořskými plody. Většina z nás však měla z mořských potvůrek strach. Večeře byla super. Ahoj, stojím tady s Klárkou, s kuchařkou. Ahoj, jak děláš, že tvoje jídlo je tak skvělý? Ahoj, tak já jsem ráda, že je skvělý a snažím se, aby bylo jako od maminky. Protože jsem maminka, tak mi to možná trochu jde. Ti tady přišlo nejlepší? Úplně nejlepší asi atmosféra, sluníčko, moře a lidi, my. A co ti tady přišlo nejhorší? No, že se mnou děláte rozhovor, když potřebuji jít na záchod a nemám oholený nohy. Dobře. A co děláš, když zrovna nevaříš? Když zrovna nevařím, tak zrovna moderuju, takže dělám tvoji práci. A co děláš, když nemoderuješ? Když nemoderuju, tak se starám o svoji rodinu, o psy, o syna a vařím. Co děláš, když neděláš tohle? Může se něco taky nechat pro sebe. Ne. Takže... Tak čau, no. A zdravíme Tomáše Hruna. La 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 la. A je to tady. Rybáři dostali své ženy. Utíkejte! A myslíš, že jako na mě pak bude Antonín pyšnej? Tak jeden raz, jak jsem šel domů, tak každý odešel. Přísám každý, úplně. Veverička, ptáček, ještěrka, i muška odešla. Všichni šli pryč jako. A doufám, že ty neodejdeš, ty se mnou budeš až do smrti. Vidím to v těch očích, v tom tvém úsměvu, že to bude ideální. Když já nevím, co mám říct. Tam to špíše mikrofon. Ty jsi magor! Teď ryba... Ryba je kámoš, ne žrádlo! Prut! Máš? Mám. Velkej? Ty z něj spíš? No to teda nespím. Aha. To je ta moje rybíška. Takže máš jachtu? Mhm. A máš na ní bazén? Velký. To ty máš hnědý oči. A hnědý vlasy. Světle hnědý. To jsi fakt skvělej. Tyjo, 10 z 10. Tak my si budeme rozumět. Mně se moc nelíbí, jak pracuje, no. Tak. Je na mě zase příliš složitý. Já jsem... Čárka. Já bych si chtěl nechat ty. Ne ty! Ne ty! Ne já, prostě ty! Já nechci! Já taky ne! Já mám na to alergie, si toho nemůžu hádat. Mě to stejně nebaví. Ty s ním spíš? No to teda nespím, ty spíš. Ty s ním spíš. Nespím. Jako co je tady dělá? Za problém?
Tak, úplně se nám to nepovedlo. Ale přeci jenom někdo našel svou lásku. Tohle byl poslední díl pořadu Rybář hledá ženu. Doufáme, že jste se bavili. Tak třeba zas někdy příště.